Nazdar lidi, já vás tam u dalšího videa a tohle video je z nový série jménem, jak bychom to mohli nazvat, třeba prostě building, stavění. A dneska tak budeme stavět postel ve větším tvaru trošku. Tak se do toho můžeme pustit. Já vám to asi udělám jako timelapse nejspíš, takže to budete mít zrychlený. Já vám to pustím nějakou pěknou písničku, jestli nějakou najdu. Tak si užívejte timelapse. Yesterday it rained, watched everything wash away. It took some time to dry before I could feel okay. I used all my tools, foundation of clay. You kept digging this hole, the climbing's not my forte. What you need, we can fight our enemies, but we have to hurry before the world crumbles around us. Take my hand, we can build a land from the ground up. I don't even mind leaving it behind us. Watch and wait and work until it all falls down, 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 until it all falls down. Today the sky fell, clouds in disarray. I put back all the blue before the sun could complain. There were stars everywhere, zombies at my gate. Now that the end is near, nothing left to do but wait. Are we prepared? Are we there? Do you even care? Now I am afraid, but it's okay. The world crumbles around us. Take my hand, we can build a land from the ground up. I don't even mind leaving it behind us. Watch and wait and work until it all falls down, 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 Are we prepared? Are we there? Do you even care? Now I am afraid, but it's okay. The world crumbles around us. Take my hand, we can build a land from the ground up. I don't even mind leaving it behind us. Watch and wait and work until it all falls. Watch and wait and work until it all falls down, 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 Yesterday it rained, watched everything wash away. It took some time to dry before I could feel okay. I used all my tools, foundation of clay. You kept digging this hole, the climbing's not my forte. Take what you need, we can fight our enemies, but we have to hurry before the world crumbles around.
was in disarray. I put back all the blue before the sun could complain. There were stars everywhere, zombies at my gate. Now that the end is near, nothing left to do but wait. Are we prepared? Are we there? Do you even care? Tak, já jsem zpátky, už jsem to konečně dodělal, asi po 5 minutách. Není to sice nic moc, ale trošku jsem se teda snažil. Tady zevnitř taky nic moc, ale docela jsem si dal zabrat tady s malými prknama a tady s polštářem trošku. Jsem si dal maličko zabrat. No, hlavně tady ty na té peřině, nebo co to je, tak ty detaily jsem nemohl udělat, protože mám jenom jednu červenou a světlejší nemám, bohužel. No, nebo bych to mohl udělat růžovo, ale to už má cenu. No. A sakra. A já jsem zapomněl. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo. Popřípadně dejte like nebo odběr. A jestli by se vám to video strašně moc líbilo, tak ho pošlete třeba kamarádům, ať se na to podívají. Třeba by je to zajímalo. A jestli vám nevadí, tak to video bude název v angličtině, protože v angličtině to je takový více epický než v češtině. A tohle to tak bude jakoby série. Bude to, třeba budeme stavět třeba spawner, crafting table a podobně. Potom až z tohohle, jak se tomu říká, z tohohle texture packu budeme mít postavený všechno, tak potom bude drsný to, že si stáhnu další texture pack a budu z toho stavit zase všechno. Plánuju tohle dělat jako strašně dlouhou sérii, kterou ukončovat vůbec nebudu, a kterou budu dělat hodně moc často. Třeba za týden budou z toho třeba 2 videa, bych možná plánoval. Protože mě hlavně stavět baví, hlavně já se rád stavím do detailu, takže to je pro mě úplně v pohodě. A jestli byste měli nějaký nápad, co mám třeba postavit, tak mi můžete napsat pod video, třeba já nevím, to třeba televizi, nebo mobil, nebo něco podobného. Vy můžete napsat teda pod video a pokud udělám na to video třeba nápady od fanoušků, stavby nebo něco podobného. No, tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. A jak to, že na skin? Ano, já jsem bez internetu. Tak, doufám, že se vám toto video líbilo. A jestli se vám líbilo, tak mi dejte like nebo odběr a já se na vás těším u dalšího videa. Takže zatím čau.